které ty organizace v podstatě do té NIS2 by měly spadnout. Tak začněme legendami, protože legendy vypráví, že těch firm bude hrozně moc, což není legenda, to je ještě stále pravda. Někde se dokonce uvádí, že kdokoliv, kdo má víc než 50 zaměstnanců nebo obrat větší než 10 milionů eur, takže do toho nutně spadne, což není tak docela pravda. Ta směrnice NIS2 definuje oblasti, do kterých ty organizace musí spadat, které jsou nějakým způsobem významné pro fungování a chod toho státu. Takže pokud nemám ani dost zaměstnanců, ani dost velký obrat, nebo případně v podstatě ty parametry, které se týkají, tak se mě bude vlastně ta NIS2 týkat, nebo nebude, nebo jak se mě to vlastně dotýká v tu chvíli? Ono je to vlastně trošku záludné, protože máme firmy, která má, no, můžeme si vzít jako příklad firmu, která má 8 zaměstnanců, obrat 50 milionů korun, vlastně nemá tam jak spadnout, řekne si, jo, v pořádku, tady se sice vzdáleně připojíme k zákazníkům, spravujeme jim IT, nicméně my jsme dost malí na to, aby se nás to netýkalo. Zde ty pravidla se potom řídí, tak říkají, s dotační politikou a jsou nastavená stejně jako u firem, které žádají o dotace, tudíž to, co je střední nebo malý podnik, případně mikropodnik, rozhoduje nejenom velikost daného podniku, kolik má osob, ale také vlastnická struktura. Což v praxi znamená, že pokud ta organizace je vlastněná třeba 2 subjekty a jeden z těch subjektů, jako je to tady vlastně naznačeno, je vlastně ještě někým větším, tak se to může nasčítat. Takže i firma o 8 lidech, pokud má podobnou vlastnickou strukturu. Dá se tedy říct, že v podstatě nevymýšlíme takzvaně teplou vodu, ale v podstatě vycházíme z nějaké best practices. Když se podíváme na tu NIS2, je ten zákon o kybernetické bezpečnosti, tak vycházejí v podstatě z určitých paradigmat, které vlastně na tom trhu té kybernetické bezpečnosti běžně jsou prováděny, jenom je určitým způsobem formalizují a vyžadují. Čili to, co v podstatě pravděpodobně většina těch organizací z velké části dělá, tak v podstatě jenom ukazuje jasné postupy, principy, které prostě potřeba dodržovat a když už se nastane, jak se bránit, případně reportovat. V polovině října by měla být legislativa, tudíž do poloviny ledna by všechny organizace měly mít jasno, jestli pod NIS2 spadají nebo nespadají a přihlásí se NÚKIBu sami, včetně rozsahu, jak moc do toho spadají. A NÚKIB říká, kdo se nepřihlásí a na koho přijdeme, ten dostane pouze půl roku, zatímco ostatní organizace mají na tu implementaci 1 rok. My se tady bavíme o spoustě pojmů, nižší, vyšší a tak dále, ale je potřeba se trošičku podívat i na to, o čem to je vlastně je. Jsou tady nějaké pojmy, které jsme zatím tady neprobrali, nicméně v rámci toho workshopu se s nimi seznámíme a to jsou jakési aktiva. To jsou jakési prostě ty hlavní činnosti, které vlastně já mám, na které bych se měl zaměřit. Samozřejmě to je ten můj core business, ale ten core business podporuji i jakési podpůrná aktiva a vlastně kolem tady těchto věcí se to točí a my se budeme za chviličku tomu i věnovat, tak, aby bylo jasné, jestli například moje úklidové služby jsou pro mě core businessem nebo ne, protože vlastně i ta kybernetická bezpečnost vlastně by se měla zabývat vlastně vším tím klíčovým, co je pro mě důležité, protože s prominutím, když mi vypadne prostě komunikace s úklidovou firmou, která mi teda tady občas vyčistí stůl, asi nebude tím primárním problémem, ale primárním problémem může být například poskytovatel IT služeb, bez kterého já se nehnu, když mám pronajatý cloudový řešení a podobně. Je to asi tak. Tím klíčovým jsou povinnosti pro vrcholové vedení, protože určitě. Pokud management se nerozhodne, tak v podstatě přijímá to riziko samo na sebe, protože on je tím statutárním orgánem, on je ten, kdo vlastně má odpovědnost za tu organizaci a pokud v podstatě on sám nedá pokyny, nedá zdroje, nedá v podstatě možnost prostě to realizovat, tak pravděpodobně ta organizace pod ním se s tím jen tak sama asi nevyrovná. Je to tak? To nemá na to ty prostředky. A zároveň to je přesně proč ta NIS2, tam dochází opravdu k tomu posunu. Už to není problém organizace, už je to problém toho jejich managementu. NIS2 není jenom o dokumentaci, ale právě i o implementovaných těch opatřeních. Ono teda v rámci zákona o kybernetické bezpečnosti jsou 2 takové oblasti. Jedny jsou technická opatření a druhá jsou organizační opatření. Víceméně velká část se bude přebírat i v NIS2. Co třeba bývá velkým problémem u IT je, že já vím, že mám mít analýzu rizik.
ale nevím, co to vlastně je. Nevím, co mám zadat externí firmě, když mi někdo řekne, zpracujte mi analýzu rizik, tak oni mi něco dodají a já teď spolehám na to, že to je v pořádku. Ale abych viděl, co mám vlastně požadovat, měl bych asi aspoň o tom mít nějaký základní povědomí a měl bych si uvědomit, co mám chtít. Když si to uvědomil já jako člověk, který bych měl to NIS2 implementovat, kde vezmu nějaký vlastně harmonogram těch procesů, co vlastně mám dělat. Jo, jako sice vím už ty aktiva, vím už, co bych tam měl dělat, ale vlastně, co to bude pro mě znamenat, jako kde ty procesy vlastně vezmu. Ty si nějak vymyslím, nebo existují šablony na to. Jak se k tomu, jako ty procesy, si tu reálnou věc, co mám dělat? Rozumím. Úplně nejjednodušší způsob, jak přijít k nějakým těm primárním aktivům, těm hlavním službám a procesům, je vzít si organizační diagram a jít v podstatě po těch velkých odděleních, které tam jsou, a řeknu si, mám tady teda obchod. Tak obchod může být, sice to není pro mě jako ten můj core business, já něco vyrábím, ale bez toho obchodu to taky fungovat nebude, protože nebudu prodávat, no tak obchod bude prostě jedna ta noha, obchod používá CRM databázy, na obchod je navázaný třeba nějaký rozesílač e-mailů pro klientů, někdy pod obchodem bývá navázaný marketing, takže hnedka mám jakoby 3 různé informační zdroje, se kterými přímo služba toho obchodu pracuje. Vedle toho budu mít tu výrobu a zase tam se dívám o něco níž na ty jednotlivá pododdělení. Rozumím. A tím vznikají v podstatě seznamy těch služeb a informací, se kterými se pracuje a které mám následně chránit. Tak, vyskočil nám tady jeden dotaz, jak dlouho může nastavení NIS2 trvat? Především v organizacích, kde ZOKB nebylo implementováno, to je krásná otázka, protože to ZOKB ne všude právě bylo implementováno. To znamená, že opravdu typická ta organizace, která má jenom klasické to bezpečnostní zabezpečení nějakým způsobem, mají ty firewally, dejme tomu, mají i dvoufaktorovou autentizaci a teď v podstatě budou stát před tím úkolem. Jak dlouho zhruba, já samozřejmě vím, že se to těžko bude dělat, když neznáme počet aktiv nebo respektive systémů, které chráníme, rozsáhlost sítě, jestli ta sítě je mezinárodní prostě a tak dále, ale dokážeme nějak takhle zhruba odhadnout ten čas, případně tu dobu přípravy, implementace a potom samozřejmě následného provozu? Z mého pohledu to můžou být i roky, právě proto, že jednak nedokážu implementovat všechno hned, potom některé věci musí na sebe navazovat, uzrát. Tam je to poměrně nevyhnutelné. V jednotlivosti, my jsme tady zmiňovali třeba segmentace sítě, není projekt na měsíc. Napsání dokumentace, napsání nějakých postupů v rámci IT, tam hodně záleží na podpoře vedení. Kde nějak jako vezmu ten seznam těch povinností, teda co mám jako dělat? Jo, berme si pořád to, že ano, budu si chtít i vybrat tu firmu, která mi s tím pomůže, ale co mám vlastně přesně po ní chtít, abych viděl, co já splním a na co si je mám najmout? Rozumím. Ta odpověď se ti nebude líbit, protože bych řekl, že to je napsané mezi řádky. Ale pokud by jsem byl víc konkrétní, jednak je to o tom, jak mám nastavené vnitřní procesy, kde všude ta pozice toho manažera kybernetické bezpečnosti nebo osoby odpovědné za bezpečnost, architekta kybernetické bezpečnosti, případně garanta aktiva, kde všude v těch procesech vystupuje. Pojďme teď ale na závěrečnou fázi v podstatě toho a ukažme si některé konkrétní dokumenty, případně případy vlastně toho, jak se to vlastně řeší, jak to řešit, jak postavit vlastně ten dokument, jak vůbec analyzovat aktiva, jak je sestavit, jak to vyhodnotit, jo? Jak třeba typicky má vypadat takové řešení, aby jsme věděli, co když si nakoupím od toho outsourcera, jo, že mi provede nějakou tu analýzu, tak abych vlastně věděl, co mám chtít, co mám dostat. Co hledám? To už je tam matice hrozeb a zranitelností, kdy tady mám seznam zranitelností, tady je seznam hrozeb a relevantní kombinace na sobě mají číslo 1, aby se mi to následně v té excelovské tabulce k sobě vlastně správně přiřadilo. Takže ta matice výsledná vlastně bude mít vždycky primární aktivum, podpůrný aktivum, hrozba, zranitelnost tak. A pak se tam budou dopočítávat. A co mi má tohle jako říct, nebo respektive k čemu tohle slouží? Nebo to je totiž jenom část něčeho, co potom je výsledkem, jestli jsem pochopil. Čili když ten člověk to bude zpracovávat, takovou analýzu rizik, tak v podstatě si tímhle vlastně pomáhá, vlastně definuje ty jednotlivé zranitelnosti a k tomu vlastně možné k následky, které mohou k tomu dojít? Hrozba je v podstatě to, co mi hrozí. Omlouvám se, to je špatná definice, protože používám to samé slovo.
a zranitelnost je způsob, jaký může dojít k realizaci té hrozby.